Asi můžeme začít. Tak my jsme Richard David Architekti, to je Richard Heger, já jsem David Kazický a spolu fungujeme cca od roku 2015. Jsme bývalí spolužáci z Technické univerzity z Liberce z fakulty architektury. Tady Jana Kostelecká nás požádala, jestli bychom tady krátce nepohovořili o domu se skleníkem. Nicméně už jsme trošku alergičtí na ten dům, takže jsme se rozhodli, že vám radši představíme čtyři umělce, nebo umělce v podstatě, kteří s náma na různých realizacích spolupracovali a s kterými my jsme měli to štěstí, že jsme mohli spolupracovat. První z nich je Aleš Novák. To je taky náš spolužák z Liberce, z fakulty architektury. Dál vystudoval Akademii výtvarných umění a jak tady říkal kolega přede mnou, tak včera, nebo respektive obmluvil o galerii Prám, tak včera tam měl Aleš vernisáž své výstavy. S náma spolupracoval na takové rekonstrukci činžovního domu a tohle je v podstatě první intervence, která tam byla, což bylo takový pokoj asijský a tohle měla být taková krajinka. Ono teďka vypadá docela dobře, nicméně vznik toho obrazu byl poměrně bolestivý, protože vznikal asi 7 dní, nikomu se to v podstatě nelíbilo, až jednoho dne, což je tady tenhle den, jiný umělec ze stavby vzal a Alešovi to přetřel vápnem. A v podstatě až během čištění Aleš přišel na správnou techniku, co s tím má udělat. A povedlo se to, bylo to správná intervence i toho druhého umělce. Že to nakonec klaplo, všichni byli spokojení. Tady to je další věc, kterou tam Aleš dělal, což byla naopak velmi rychlá práce, kterou vyrobil asi během 40 minut. Byla to taková zástěna, zatím byl nějaká taková skříň a v podstatě Aleš vyrobil dva takovéhle obrazy opravdu během hodiny a půl. A tak tady to je třetí věc, to je taková neviditelná renesanční krajina, kterou málo kdo vidí, takže vám za tou židlí to jsou stromy a nějaká vegetace a navazuje to plynule na závěs, který není taky úplně vidět, ale to je spíš chyba té fotky, než chyba Aleše. A tak to jim předám. Další umělkyně, s kterou spolupracujeme, je Tereza Ščerbová. Je to malířka, grafička a ilustrátorka. V roce 2014 získala ocenění za ilustraci dětské knihy. A my jsme se, protože ji docela dobře známe, tak jsme se rozhodli, že si od ní necháme zilustrovat vlastně takový trošku neviditelný štuky v tom domě, na který jsme se dívali předtím. A tu barevnou kombinaci nás strašně překvapila s tou barevnou kombinací, to jsme nechávali úplně na ní. A vlastně z takového několika denního happeningu se lehkých grafických prací se z toho stala poměrně těžká práce ve výškách. Tohle to je další věc, tohle to je taková tapeta Bystra Ořechovka. Zadání bylo vytvořit vlastně nějakou tapetu s přírodními motivy, která by navazovala na takovou pěknou dekorativní fasádu kulturního domu Ořechovka. Tady jsme trošku taky Terezu trápili a teklo jí to a chtěli jsme víc ptáků. Petr Demek, to je absolvent Vysokého učení technického v Brně, fakulty umění. My jsme se k tomuhle člověku dostali v podstatě jako k zámečníkovi, ani bychom tušili, že má nějaké jiné schopnosti a ambice a až během práce nám vlastně došlo, že my jsme ho potřebovali na takovou vyrobení tady těch kovových plátů v podlaze, které sloužily jako dilatace v betonu a na další voce uvidíte, že on vlastně neuvěřitelně precizní a my jsme až během té práce pochopili, že v podstatě tohle je jenom jeho část života, že on se jinak to živí normálně volnou tvorbou. A tady jde vidět, popravdě, když jsme chtěli, aby jsme mu říkali, ať je to hlavně rovně, tak tam udělal asi 150 různých aretačních šroubů a pořád nám ukazoval, že to rovně bude určitě
že to křivé nebude. A on je bohužel takový trošku smutný příklad toho, že v podstatě v dnešní době, když jsme chtěli sehnat kvalitního řemeslníka na něco, tak to musel být člověk s vysokou školou, no, který, protože jsme měli zkušenosti předtím s standardníma zámečníkama a ti nebyli ničeho takového vůbec schopni. Oni to nebyli schopni ani pochopit, na to vyrobit. Takže Petr Demek je určitě, a jinak je to samozřejmě samostatně tvořící umělec, který má občas tak nějakou výstavu. A tohle to jsou další umělci, s kterými spolupracujeme, bratři Artur a Tomáš Magrotovi. Artur je absolvent pražské AVU a zakladatel Ukradené galerie. A Tomáš je vlastně štukatér. No a tohle, na co koukáme, to je vlastně výtvor Tomáše, kterým postupným odstraňováním malby a štuků vlastně vytvořil strom, takovou sakoru, a ten kmen, jak tam vidíte toho stromu, tak to je vlastně jako původní šlic nebo drážka na rozvod kabelu. Tak, a tohle to je vlastně věc od jeho bratra Artura. Vlastně zadání bylo dosvětlit chodbu, vlastně, která spojuje vlastně dva prostory v kafe na bojišti. A on se rozhodl, že tam udělá takovou vlastně světelnou instalaci a pomocí nasvětlených optických vláken a tam vlastně projíždějí takový blesky, který končí v zrcadle a vytváří to takovou světelnou show. Děkujem.